Vítejte u dalšího videa, tentokrát z obnovy série Minecraft Hardcore. Odhlasovali jste si to vy, což jsem čekal, že to bude tohle, protože bylo na výběr spousta dalších věcí. S tím, že jsem to hrál ještě chvíli před natáčením. Můžu jinak udělat jen, protože to je jeden navkující člověk. Takže tady budu moc dělat den. A mám tady slapičky. Udělal jsem si tady tu skleněnou kopuli, protože jsem připojil Mikkechel, ten to tady celý mi rozbil. Tady jsem musel opravovat i slapičky, všechno. Takže nejdřív si tady zkontroluji slapičky. A potom tady trochu udělám, abych tady byl míno. Aspoň budu mít jídlo. Každopádně si tady vypálím slepičí papání a půjdu pryč. Tady mám jinak tu bambusovou farmu. Ještě jsem dodělal klasickou farmu, kterou mám na tamtom ostrově. Jsem dodělal offscreen a už tam začínám dělat zoologickou nahoře, kterou jsem chtěl udělat. Fakt jste si tohle odhlasovali. Bylo málo hlasů, teď nemůžu říct, co bylo na druhém místě. Ale uvidíme, co bude na druhém místě, tak z toho natočím, tak ta série se bude střídat s touhle. Ještě furt hlasujte. A uvidíme podle toho, co bude na druhém místě. Tam mám každopádně ten svůj druhý barák, tam mám farmu naproti. To si pamatuju zhruba. A tady pak je vchod do zoo už dole a pak je i horní vchod do zoo. Tady mám jakoby dva vchody, ale lepší je tady ten podle mě z farmy. Už tady docela rostou i melony, už mi tady rostou docela dost věcí. Nevím, proč mi to předtím tady nerostlo, ale pamatuju si, mi to tady úplně dřív nerostlo, když jsem tady natáčel z toho. Už je to strašně dlouho, co jsem z toho nenatáčel, už to bude asi třeba tak i rok klidně. Určitě jsem tam natáčel ještě před Vánocem, a to si pamatuju. Tady mám zase hodně slepic. A mám málo semínek na ně. Každopádně tady zase prší, to je skvělý, možná tady ty počasí tím pádem. A půjdu sem nahoru. To jsou irony. Ty baru. Dneska spíš bude takový představovací díl, protože už to je dlouho, co jsme nehráli. Příště možná budeme pokračovat v té naší zoo. A nevím, co jsem sem dával za zvířata. Jo, želvy a axolotly tady mám. Už jsem úplně zapomněl, jak jsem to chtěl dělat, a to jsem to dělal včera večer. No. Co jsem chtěl vlastně? Jo, chtěl jsem tady ještě dodělat nějaký výběhy. Určitě. Spousta dalších věcí. Jo, to je vlastně další ten vchodík takhle, že se dá takhle jít. To je takhle to vypadá. Tady botanické už jsme minule dodělali a já se kouknu na stěnu, co ještě jsou další věci, které bych měl do příště udělat. To je tato řecká ulička, kterou jsem tady dělal. Tady to celkově byla velká mapa. Na to, že to byl hardcore, tak jako to byla hodně velká. Proto byla škoda v ní nepokračovat. Abych to viděl, že bychom... Jako si nepamatuju, jaká byla poslední epizoda, nechce se mi to dohledat. Pojmenoval, že tohle byla jakoby druhá série z tohohle, která byla přímo navázována na tu první. A je to jako i po delší době to stejná mapa. Ty vole. Tak asi dojdu asi pro meč a zkusím to. Skvělý. Já si vyrobím asi meč. A půjdu tam. Thank you.
jdu tam. Víš, já mám štít. Počkat, já, ne! Sakra, jsem vlastně měl tady ponechání inventa. To je vlastně nejponechání, sakra. Shiftem. No. Jo, co trelo vlastně. Ne, alt. Ne, jak to bylo? Skvělý. Tohle budete mít asi zrychlený, protože to než tady udělám, tak to bude trvat dlouho. Už jsme to tady pozabíjeli konečně. Já si tady se sbírám věci. A jelikož vím, že kostlivčíku není je docela vzácný, tak mě padlo, že já si tady pozbírám ta věci. To je jasný. A potom bych si ho zkusil vzít toho kostlivčího koně k sobě. Snad už jenom důležitý. U sebe mám. Já si dojdu pro laso, snad mi zatím neuteče. Jestli tady jsou ještě nějaké věci. Ty, já budu mít spousta enchantovaných luků od nich, to je dobrý. A zkusím si ho vzít tak sobě domů. Si ho tady přivážu. Já jsem měl u sebe laso, aha. Tak kde je koník? Koní, kde jsi, tady. Hop, pojďme. Já pak nevím, budu moc i jezdit později, ale zatím ještě ne. Se ho chci pak ochočit. Aha. Co je zase? Jsem mu roztrhl laso, skvělý. Ne, proč ho nemůžu sebe, dobrý. Pojď. Pojď, koníku, jdeme. To je retard, on mi furt musí utíkat z toho. Pojď. Jdeme. Lup. A k tomu nemůžu připát. Jak to já nemůžu k tomu připásat? Tak já, tak pojď, běhej si tady. Ty vole. Hej. No. Si tady vytvořím. Malo dřeva, jo. Já si rychle ještě zajdu pro dřevo a přivážu si ho tady. Myslím, že zajímavější jsme první díl mít nemohli. Co? Odkaď? To je parchant, on mi tam zalez. Parchant. Dobrý. Už se zlepšují pomalu moje skilly. Ale furt nejsou na úplně nejlepším levelu. Asi jenom ještě jenom na sebe nějaký adres, tady jsou nemám. No mi to prostě tady nenáskočí. No ura, už to tady mám. Tak si rychle doskáču se. Kde je koník? Tady, dobrý. Tady zase vrost melon, to je hrůza. Já to ještě dneska budu hrát. A buď s to udělám stream, což nejspíš ne. A nebo. A nebo uvidíte prostě v příštím díle, co všechno se mi tady podařilo udělat. Pojď, pademe sem. Nejspíš tady pro koníka udělám ohradu v mézo. Fajn, to je tohle bude vše pro tohle video. Jo, já jsem tady měl ten kopec, na kterém jsem vždycky ukončil video. To je tohle. Ježiši, ten mám Mickey zas barák. Dvo F5, jo. Takže.
tohle bude vše pro toto video, pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like a do příštího videa, čau.